Tesla určitě sounáležitost, profesní sounáležitost k lidem, kteří ty jsou tvoří. Ale jenom profesní, ale velmi jako lidskou. Já čerpám hodně z těch vztahů, které tam mezi lidmi panujou, a čerpám hodně z těch zkušeností svých kolegů a i vlastně hodně to, že máme v 99% stejný pohled na to sociální podnikání, kam se má sociální podnikání ubírat. I na ty těžkosti, i na ty radosti, které jako společně sdílíme. To je třeba pro mě jako velká motivace pořád jako v Tese. Janí, co se týká Tesey, zajímalo by mě, co vám přináší členství v Tese? Tak my jsme jako přidružený člen Tesy, čili jsme sociální podnik, jsme vlastně rozvojová agentura, která provozuje regionální centrum podpory sociálního podnikání. Takže jsme se stali přidruženým členem Tesy, protože chceme být součástí takovéhle větší organizace a přináší nám to hlavně spoustu aktuálních informací, které musíme všichni sledovat sami. Tesa posílá skvělé newslettery, sleduje informace, takže pro nás je to i ulehčení práce a spolupracujeme i právě v rámci sdílení třeba akcí, které pořádáme, tak Tesa je právě sdílí ve svých newsletterech a vlastně šíří i ty naše pořádané akce a workshopy a vzdělávání dál mezi ostatní členy. A myslím si, že je jako dobrý a těžko se nám někdy identifikuje s tím, ne s tím, co děláme, ale jak malé oblasti jako té ekonomiky my třeba fungujeme, tak si myslím, že význam těchto organizací je obrovský. Pro mě určitě.